Classic Nutrition. Kto sleduje portál Islabzeska určite vie, že v júli absolvovala dvojica Marian Čambal a Milan Šádek, členovia Amix týmu, niekoľko seminárov na Slovensku. Pripomeniem, chlapci sa objavili na semináru v Žiline, v Košiciach, v Bratislave a v Humenom. Aktuálne mám na telefónnej linke Milana Šádka. Pripomeniem tým, ktorí nevedia. Milan je víťazom amatérskej olympie v kategórii do 100 kg olympie, ktorá sa konala v Prahe. A pre Milana to bola taká dlhšia cesta po Slovensku. Milan, ahoj, ako si si užíval Slovensko prezrať? Ahoj, ahoj. Tak já na Slovensku jsem nezdíval už dřív, já vždycky jsem měl rád, stejně tak tomu bylo teďka vlastně. Dřív jsem jezdil teda hodně do Žiliny, občas v přípravě hodně do Bratislavy za Mariánem a teďka to bylo podobné. Jak říkám, měli jsme v Žilině seminář, v Bratislavě, v Košicích a v Humenném a strávil jsem víceméně na Slovensku nějakých 5-6 dní a během 5 dní jsem měl 3 semináře. Byla taková šňůra, ale bavilo mě to. Lidi nebo vůbec fanoušci na Slovensku mi přijdou příjemní, dobře se mi tam s něma takový povídá před něma a mě to bavilo, užil jsem si to moc a těším se na další semináře, které mě právě čekají. Mm-hmm. Mnohí tí fanúšikovia sa nás pýtali presne, že na tom prvom semináre v Žiline, či ste budeme spolupracovať alebo nebudeme spolupracovať, alebo ako to vlastne bude vyzerať so spoluprácou medzi tebou a dvojicou Kopček Čambal alebo Čambal Kopček. My už výsledok poznáme, tak? Áno, naštěstí sme spolu strávili čas, tak už je, mám z toho veľkú radosť. Jsem rád, že mě dál budete pomáhat v mé kariéře. Já jsem zvědavý, sám jsem strašně zvědavý, co se se mnou stane, protože víceméně za čtyři měsíce jste z mé tragické formy udělali formu, s kterou jsem vyhrál olympii amatérskou a teďka po olympii naraz mám nějakých 105 kilo v docela slušné kvalitě. Takhle jsem nikdy životě nevypadal a opravdu jsem zvědavý, kam až se s vámi posunu, protože zatím jsem z toho nadšený a zároveň jsem se už přiučil zároveň mnohé od vás. Takže to mám hroznou radost. Tak já nemám kontakt na českých fanúšikov, ale pýtali se tě aj oni, že čo ďalej, čo budeš robiť po amatérské olympii? Ano, samozřejmě vždycky, když někde jsem, tak i vlastně na seminářích, které jsme měli v Praze, ve Zlíně, tak se mě vždycky ptali fanoušci, jaká bude další soutěž, jak to dál vidím, dochází mi často i takhle dotazy, takže vlastně po tom, co jsme se spolu bavili, tak si můžu teďka prozradit, že vlastně jsou tam dvě varianty. Ta první, pravděpodobnější varianta je, že příští rok bych startoval na Arnold na amatérském Arnold Classic v Evropě. Vlastně v Madridu, to je ta větší pravděpodobnost a potom plán B je, kdyby náhodou mi schválil vlastně IFBB, kdyby mi schválili žádost o profikartu, tak bych vlastně byl profík a jako první soutěží bych si samozřejmě vybral vlastně něco pěkného, což je, no, co jsem se dohodl, že Evels patří jakoby k velmi, velmi dobré soutěží, to bylo tady v Praze a co já jsem zažil tu organizaci už i jako závodník tady tu soutěže, tak jsem byl strašně spokojený, moc se mi tam líbilo a určitě by tady tohle pro mě byla zase skvělá soutěž, kterou bych se samozřejmě moc těšil, takže buď budu závodit na amatérském Arnoldovi, anebo na Evels, ale jestli budu profík nebo ne. Rozumím. Čo se týká našich rozhovorů, my jsme byli, myslím, že 3-4 dní v podstatě spolu od rana až do večera. Naposledy som s tebou bol v stredu ráno, dnes je piatok. Neprišla nejaká informácia, čo sa týka tej tvojej prokarty? Ne, zatím ne. Určite bych ti to okamžite řekl, ale sám teraz očakávam, co sa stane. Ja som vlastne kontaktoval s vládce hned den po Olympii a vlastne žádost posílali někdy, myslím, že to 2-3 týdny zpátky.
celou dovolenou jsem byl napjatý a čekal jsem si náhodou, něco nepřijde, stále pořád kontroluji e-maily, tak nějak zběžně s nějakým napětím, ale ne, zatím se nic nezměnilo. My jsme nahodili na stránku několik tvojich fotografií z amatérskej olympie. Ja som ich našiel na karte, ktorá bola určená pre IBB, pre amatérskú vetvu. V podstate ja som to fotografoval pre nich. Bol tam aj Roman Fejt. A aký máš ty pocit z toho Romana? A aký máš pocit z fotografovania? Lebo viem, že ty si dlho nevidel fotografie z toho fotografovania, ktoré zrealizoval Pipi Gadelt. Ja som ti ju ukazoval, myslím, že v útorok. Alebo až v útorok. Tak keď si pozrela tie fotky, ako si spokojný s formou a čo povieš na Romana? Jak jsem spokojený s formou? S formou jsem spokojený, samozřejmě ne úplně. Teďka, když se na to dívu ještě jakoby s odstupem času, tak vím, že v té současné situaci, jak také jsem byl, ta forma byla pro mě stoprocentní, ale teď vidím, že do budoucna je potřeba ještě udělat strašně moc práce. A, takže jako s tím, co jsme předvedli, jsem naprosto spokojený. Neříkám si vůbec, že bych mohl něco udělat líp, vím, že jsem do toho dal maximum za těch daných okolností. A takhle, když se dívám na ty fotky, tak nevím. Mezi mnou a Romanem samozřejmě já jsem si to i zkoušel jakoby hodnotit nezávisle, jako koho bych v každém postoji jakoby upřednostnil, nebo koho bych dal na první místo. A tak nějak jsem pořád vycházel víceméně k nerozhodným jakoby k nerozhodným situacím, takže ale to víceméně potvrdili rozhodčí, kteří vlastně zase tak, že ten rozdíl mezi námi byl docela malý. No a když jsem viděl fotografie, které dělal Pepa Hazlt, vlastně den po Olympii pro časopis Flex, kde jsem tam byl s Romanem, jsem přítomný to focení, tak mě překvapilo, že na těch fotografiích, nevím, jestli Roman už to nějak hodně pustil, nebo co se stalo, ale na těch fotografiích jsem si přišel jako znatel nejlepší. Takže asi to bylo tím, že možná, že už byl šampion a už to focení trochu vypustil, nevím. Já jsem samozřejmě na to focení, pro mě bylo důležité, já jsem se dozvěděl vlastně při banketu, že bude to focení, tak hnedka jsem odložil jídlo a držel formu, takže jsem si připadal docela dobrý na tom focení a nevím, jak to Roman udělal, ale na těch fotografiích jsem si přišel trochu lepší. To mě zarazilo, tak třeba na těch fotkách z pódia, vlastně jsme se i bavili, že jsem měl o 20 kilo, o 20 kilo jsem vážil méně a nepřišlo mi, že byl jakoby výrazně méně svalnatý než mám. Takže to jediné, co mi přijde, když někdo řekne, že má 20 kilo víc, tak mi přijde, jako, že by mě měl spouknout jako svíčku, ale nestalo se, na tom souboji byl super, já sám ještě na něj dobře vzpomínám, takže bohužel jsem teda nevyhrál, ale pořád ten souboj pro mě takový, jako, že to bylo něco zajímavého. A jak říkám, všechno zle k něčemu dobré a třeba se to nějak vrátí. Uh-huh. Tě otázky, proč si skončil v tom souboji o pro kartu na druhém místě, se objavovaly aj na těch seminářů na Slovensku. Prezrať posluchačům, uh-huh, čo jim na to já vravím, proč si skončil druhý? Tak víceméně, aspoň ti říkal, že pokud teda si to dobře pamatuju, takže Roman vlastně ani nepracoval, neměl nic jiného na starost, než se připravil na Olympii a 6 měsíců dal do té přípravy všechno, byl doma, máma mu pomáhala s přípravou, nebo s vařením, nebo nevím s čím, ale že měl tak jakoby zázemí přímo 6 měsíců nastavený na Olympii, zatímco já jsem musel rozebrat z nějaké špatné formy a nějak postupně to tam dotáhnout, abych mu mohl konkurovat. A tak byl výborně připravený. Já si myslím, že jsem taky nezaostával a za těch podmínek, ze kterých jsem nastoupil, tak já se za to rozhodně nestydím a jsem rád, že to bylo tak, že jsem vlastně ten souboj, že byl takhle napínavý. Ještě byl napínavý a byl aj vyrovnaný, je to pravda, on mal na přípravu 6, ty si mal na přípravu 3 měsíce. Ale na tých seminároch, keď som ťa počúval, tak ja som napríklad veľa vecí o tebe nevedel a bol som prekvapený, že tá príprava bola v podstate od začiatku veľmi, veľmi ťažká
Tí, ktorí vlastne na semináre neprídu, ja pripomeniem, že 6 semináre budú v Topolčanoch 3. augusta a potom nás čakajú dva semináre, 13. v Prešove a 14. v Oranove na Topľov. Tak skúsim povedať, že čo ťa všetko trápilo počas tých 3 mesiacov, ktoré ťa delili od tej úzovka zúfalej formy až po tú formu, vďaka ktorej si zvíťazil na amatérskej olympii. Tak ono to bylo víc, ono jsou to i takové docela citlivé záležitosti, které konkretizovat nebudu, ale vlastně během těch 3 měsíců víceméně jsem řešil jak v práci, která nebyla úplně ideální, ty pracovní podmínky a vůbec ta situace v té Praze nebyla pro mě moc ideální, takže jsem hodně dojížděl do Zlína za přítelkyní. Do toho byly rodinné problémy, vlastně rodiče se rozváděli a bylo tam víc takových těch situací, které se prostě nedařily. A víceméně, když jsme začali spolupracovat, tak po chvíli vypadalo, že je všechno špatně, protože jsem byl pod takovým tlakem a v takové situaci, kdy opravdu bylo všechno špatně, a říkal jsem si, že horší už to snad ani být nemůže, všechno, co se dělo. Ale nevzdal jsem to, říkal jsem si, že ty špatné chvíle přece nemůžou trvat věčně. Takže jsem pořád bojoval, až jsem si říkal, že už to musím nějak rozlousknout, tak jsem se přestěhoval přítelkyni do Zlína, nechal jsem všeho a poslední 2 měsíce jsem vyloženě se taky připravoval asi tak jak Roman, že jsem jenom, pro mě fitko bylo prioritní. Naštěstí se v tu dobu potom začaly postupně nějak lámat věci a nastavil jsem si hlavu tak, že ta soutěž je prostě opravdu důležitá a opravdu se soustředil jenom na tohle, ty ostatní problémy jsem potlačil uvnitř hlavy a povedlo se to, změnilo se to, začalo se dařit, forma se začala velmi posouvat, tělo reagovalo výborně na to, co jste mi vlastně přikázali, takže to byl i ten výsledek potom, který jsem naštěstí na pódium předvedl a který rozhodčí takhle příjemně ohodnotili.